Čtení z protiproudu. Svátek v protektorátu. Zubožený stát v rukách politické mafie. Komu dnes vlastně patříme? Berlínu nebo Washingtonu? Plán na světovládu se zadrhl, ale není mrtev. Když němí mluví, nejsme v tom sami. Kde je pravda? Toto je článek, který vyšel na protiproudu 27.10.2024. Petr Hájek se u příležitosti významného dne připomínajícího, že před více než stoletím se český stát stal republikou a doufal v lepší příští, v závorce, které se dosud nikdy od té doby nenaplnilo, ptá, zda není na čase podívat se na vše z gruntu a jinak. Skoro se zdá, jako bychom už většinově ani nevěřili, jak se nám to neštěstí přihodilo. Tak nějak samospádem nebo co, ale nebylo to tak. Státu jsme navlékli předem připravenou oprátku více či méně dobrovolně. V důsledku toho si letos po 20. připomínáme vznik Československa. Po rozdělení od ledna 1993 jako samostatné České republiky, již opět jako nesuverénní protektorát cizí mocnosti. Ta se tehdy skryla za mezinárodní organizaci s názvem Evropská unie. Ve skutečnosti šlo o obnovení německého protektorátu, z jehož obručí nás v roce 1945 osvobodila armáda Sovětského svazu. EU v roce našeho vstupu 2004 už jasně řídilo hospodářsky nejsilnější Německo, formálně v tandemu s Francií, a v podstatě nezakrytě směřovali k vytvoření federálního uspořádání faktické obdoby Spojených států amerických na východní straně Atlantiku s německou dominací. Jenže ani Německo nebylo svým vlastním pánem. V jeho západní části ustanovili po válce Američané protektorát, formálně za účasti Britů a Francouzů. Nic se na něm nezměnilo, ani když Gorbačov věnoval za hubičku a plané sliby o nerozlišování NATO na východ svou okupační zónu NDR. Proto když Margaret Thatcherová o tom aktu prorocky prohlásila, že tím založil čtvrtou říši, nástupnici Hitlerovi třetí říše, měla pravdu jen z části. Zámořský hegemon po likvidaci s radou bez jediného výstřelu, tehdy jediného skutečného soupeře SSSR a jeho evropského bloku, vykročil naplno za vysněnou světovládou a my s ním. Srovnání je šokující. Připomeňme si ten samospád, protože je mimořádně příznačný až dodnes. Referenda o našem přistoupení k EU červen 2003 se totiž zúčastnila jen malá nadpoloviční většina oprávněných voličů. Druhá polovina zůstala doma a svůj názor na vůbec nejdůležitější poválečné rozhodování o osudu své vlasti si nechala pro sebe. Není bez zajímavosti porovnat to s volební účastí pouhých 14 let předtím a jen něco více než půl roku po převratu ve společné režii amerických a zrádné Gorbačovi části sovětských tajných služeb, nazvané marketingově přitažlivě sametová revoluce a dosud oficiálně vydávaného za spontánní vystoupení československého lidu. Vezměme za základ voleb v červnu 90. roku, aby srovnání mělo výpovědní hodnotu. Účast ve volbách do českého parlamentu ČNR. Protože se volilo současně i federální národní shromáždění, kde účast byla v podstatě totožná. Tak tedy těchto voleb se zúčastnilo téměř 97% oprávněných voličů, z nichž 99% volilo platně. Není také bez zajímavosti zmínit, že z 13 kandidujících stran
a hnutí se do parlamentu dostalo vedle Havlova občanského fóra 49,5%, ještě KSČ 13,24%, Moravané 10,3% a Lidovci 8,42%. Něco se stalo. V jisté interpretaci by tak vlastně šlo říci, že OF, Občanské fórum, volila ta polovina národa, která jinak k volbám nechodí, protože jak komunisté, tak Lidovci a potenciálně zastánci zemského uspořádání tehdy pod hlavičkou Moravanů měli své pevné voličské jádro, které jim dalo hlas převrat, nepřevrat a od té doby se pouze přeskupuje, ale zůstává. Ta polovina pro OF šla tedy k volbám z části, určitě i z obav, neprojevit loajalitu nové moci, protože tak byla zvyklá z předchozích desítiletí a ještě nevěděla, jestli by se neúčastí u nové vrchnosti špatně nezapsala, ale ať tak či onak promluvila. Samozřejmě zmanipulovaně podle toho, co dnem i nocí slyšela z televize, tehdy jediné československé, ale platně. Za to v referendu o vstupu do EU, jediném povoleném lidovém hlasování, ač je od počátku v ústavě, ale žádná z vlád se za 30 let neodvážila vytvořit pro něj prováděcí zákon, takže není možné jej uspořádat. To o pouhých 14 let později bylo úplně jinak. Zúčastnila se ho jen slabá nadpoloviční většina, z ní 77% hlasovalo pro vstup a pouze necelá třetina byla proti. V celkovém vyjádření tedy pro oprátku, to bylo v uvozovkách samozřejmě, hlasovalo asi 42% lidí s volebním právem. Vyjádřili souhlas bez ohledu na to, zda z přesvědčení či zmanipulovaně. Absolutně jednostranná mediální kampaň, v níž se názorům proti dostalo slyšení jen zcela okrajově, byla zjevně neregulérní. Je to jeden z obvyklých západních argumentů proti výsledkům voleb v zemích, které ještě vzdorují a moderní volební podvody liberálních demokratů amerického protektorátu ještě nebylo možné zavést. V našem případě ale samozřejmě bylo vše v pořádku. Dvojí metr je základní mírou euroamerických hodnot. O nichž tak často slýcháme a jež se přeměňují v zákonné normy vládnoucích mafií, protože nesouhlas je stále více definován jako nepřátelský a tedy trestný. Nejsme v tom sami. V každém případě však počátkem nového tisíciletí již pevně sformovaná mlčící většina dala najevo svůj demonstrativní nezájem o věci veřejné. A ve skutečnosti to byla ona, která nás přivedla Bruselu pod nůž. Nehlasovat totiž není možné a hlasování nohama, tedy jejich nepoužití k výšlapu do volební místnosti, je obvykle klíčem k udržení moci těch, kteří ovládají všechny instituce a média. Děje se tak všude, kam chapadla liberální demokracie, mystifikační ideologie zámořského hegemona se světovládnými ambicemi dosáhnou, nebo se o to pokoušejí. V dosahu máme hned dva pěkné příklady z posledních dnů. Volby v Moldavsku a v Gruzii. Na obě ty nevelké země má Západ eminentní zálusk, protože jsou delší enklávou v měkkém ruském podbřišku. A tedy další možnost k obklíčení vzpurné největší země světa, proti níž, zatím katastrofálně neúspěšně, vede válku na Ukrajině. V Moldavsku se již podařilo instalovat osvědčený podvod s korespondenčním hlasováním,
které jinak z obav před podvody většina západních zemí nezavedla nebo je zrušila. Spolu se znemožněním hlasování téměř půlmilionové diaspoře Moldavanů v Rusku a naopak přitažením uzdy té čtvrtmilionové na západě se nakonec podařilo o pár desetin. Věříme-li vládnímu sčítání, ale Západ mu věří pochopitelně bez výhrad prosadit směřování Moldavska do EU, ale jsou z toho rozpaky. Dokonce slavná BBC konstatovala, že Moldavsko jako takové hlasovalo proti evropské integraci a do Evropy ho tak říkajíc přitáhli za uši jeho krajané v Evropě. Co říkají němí? V Gruzii to ovšem skončilo opačně. Vyhrála je 54% strana Gruzínský sen, která je naopak spíše nakloněná spolupráci s Ruskem. A co na to Západ? Sobotní parlamentní volby v Gruzii byly podle pozorovatelské mise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě OBSE a dalších institucí sice dobře zorganizované, byly ale poznamenány nátlakem na voliče, finanční nerovností mezi kandidáty, napětím a atmosférou nenávisti. Pozorovatelská mise EU, byla v ní i česká europirátka Markéta Gregorová, proto vyjádřila pochybnosti, co se týče důvěryhodnosti volebního výsledku. Protože pro evropské opoziční strany, které si stěžovaly na masivní porušování volebního zákona a podvody, výsledek neuznali a ohlásili protesty, píší už naše korporátní média. Jenže jak v Moldavsku, kde se absolutně klíčových voleb nezúčastnilo asi 40% oprávněných, tak v Gruzii, kde přišla ke stejně zásadním volbám jen nevelká nadpoloviční většina, vlastně opakují to, o čem u nás tak často přemýšlíme a spekulujeme. Ostatně to platí pro všechny západní země. Proč ti lidé v tak ohromujícím počtu zůstanou doma? Z čeho ten nezájem, když jim fakticky jde o krk? To nelze vysvětlit jinak než naprostou nedůvěrou k volbám jako takovým. Nějak ve své převážné části mlčenlivá polovina intuitivně tuší, že jejich hlasy nic nezmohou, že ať se skrze ně dostane k moci jakákoliv soupeřící skupina, dopadne to vždycky stejně. Nemají vlastně pravdu, neboli hlas lidu, hlas boží, chtělo by se říci. Oslava neboli prodloužený víkend. Zdá se, že jediný způsob, jak v uvozovkách němé k volebním urnám dostat, by bylo uzákonit hlasování jako povinné, pod sankcí, nejspíše peněžní. Jak stále navrhuje třeba Miloš Zeman. Jenže bylo by to k něčemu? Nebylo by to něco jako hon na mobilizované, který provádí kyjevský nacistický režim, aby ještě prodloužil prohranou válku? K čemu mu vojáci dovlečení na frontu násilím budou? Při první příležitosti pláchnou. Dokonale to odhaluje výše uvedené srovnání s prvními popřevratovými volbami. Mlčenlivá většina, dotlačená k volbám obavami a strachem z nových pánů, dala hlas převážně Havlovu OF. Učinila, co se od ní žádalo. Její současné mlčení pak zase výrazně ilustruje dekadenci a rozpad celé západní demokracie. Jen nepodvolení budou dál na barikádách, protože si nemohou pomoci. A budou si třeba i docela vážně připomínat a uvažovat událost, která v roce 1918 přivedla na svět Československo. Pokus o samostatný stát, v němž si jeho dědici minulých pokusí zařídit
věci podle svého. Ti ostatní, a je jich podstatně víc než jen mlčící většina, to budou brát jako příjemný prodloužený víkend, jak zní z televizí. Za pár dnů se odehrají klíčové volby v USA. Ani tam nepřijde k urnám, či pošle zmanipulovaný hlas poštou. O něch 98% z našich prvních popřevratových. Které z těch skupin dá nakonec zapravdu? Pravda, která prý vítězí?